Ahoj, vítejte u dalšího videa a dnes je to download video na Minecraft PE 081, což je vlastně teďka nejnovější verze. Já jsem naposled vlastně natáčel, z download videí jsem natáčel Minecraft Pocket Edition 080 build 6 a mezi tím vyšel build 7, build 8 a potom už oficiální verze Minecraft Pocket Edition 080. A teď vyšel vlastně nějaký ten bugfixový update, nebo já jsem se přesně nedíval na ty novinky, to jsem teďka nesledoval, ale to si řekneme v dalším videu. Každopádně je vlastně tato verze teďka nejnovější, to znamená, že já vám ji dávám ke stažení, to znamená, že si můžete rozkliknout popisek videa a stáhnout si ji. Já tam ty verze jsem nenatáčel, protože já se nechci vymlouvat na to, že jsem neměl čas. Samozřejmě ten čas by si nějaký našel, ale bylo to teď trošku těžší, ale snad už to bude teďka lepší. Jinak teda do popisku videa dám zase ten odkaz na download link a dám tam dva odkazy. Jeden bude na Uložto a jeden na Mediafire. Protože já jsem to dřív dával jenom na Uložto a to někomu vadilo více lidem, takže nevím proč, ale teda rozhodl jsem se, že to budu dávat jen na Mediafire, takže jsem to dával zase jenom na Mediafire, ale zase to někomu vadí, takže jsem se rozhodl, že to prostě budu dávat na oba tyto, nevím, prostě na oba tyto servery, když to tak řeknu, nevím, prostě budu to dávat i na Uložto, i na Mediafire. Jedna taková malá rada u těch minulých downloadů nebo nechci říkat, že všichni, ale pár lidí se našlo, že psali, že jim to nejde otevřít. Ten APK soubor se vám jenom tak neotevře, protože vlastně nepotřebujete zase nějakou aplikaci, která to umí otvírat. Některé tablety a telefony to mají přímo v sobě, ale některé ne. To znamená, že vy si budete muset stáhnout něco, přes co to otevřete. Takže nepíšte pod to video, že to nejde otevřít, jde to, protože já hraju se stejnou aplikací, takže nebo prostě se stejným APK souborem. Takže nepíšte, že to nejde, jde to. Jo, já teď můžu doporučit třeba S-File Explorer, S-File Manager, to by měl být asi tak, nebo já ho používám a zatím se mi zdá nejlepší, vyznám se v něm nejlíp, ale to je na každém. Takže já už to nebudu protahovat, já doufám, že se vám video líbilo. Jestli se vám video líbilo, tak můžete dát palec nahoru, nebo zanechat nějaký komentář, nebo video sdílet. No a já se budu těšit do dalšího videa. Mějte se pěkně a čau čau.